Tak, škrabky jsme vyzkoušeli, v okno máme seškrábnutý. Na to, že to bylo moje první okno v životě s čištěný škrabkou, tak jsem byl sám překvapený, protože oproti historii, kdy jsem zkoušel opalovací pistolí a šmirglama, tak to bylo peklo. A já jsem tohleto okno udělal za necelých 30 minut. A věřím tomu, že ten, kdo se tím živí, nebo by chtěl živit, tak to zvládne ještě mnohem rychleji. A věřím tomu, že druhý, třetí okno, který mě čeká, tak bude taky rychlejší. Bylo to fakt jako parádní. Zkušenost základní s těma škrabkama je taková, že tato, řekněme dvouruční, je opravdu na velké plochy, nejlépe bez hrán, takže tady. Ale když jsem jel tady ty plochy, tak byla do velkého tahu. Když se mi dělalo s touhletou 50, která prostě je jemnější, jemnější cit, člověk si oddělil ty úhly a pěkně se s ní táhlo. A k té se pak ještě vrátím, protože mám na ní jednu výbornou vychytávku. Jsem tady na začátku ukazoval tady tu vnitřní hranu, tady tu fazetu, ten vnitřní profil, že jde tady tímhletím. Nešlo to špatně, ale asi tím, jak nejsem úplně šikovnej, tak jsem si zařezával, já tady to ukážu takhle blíž, tak jsem si zařezával tady do toho silikonu. Nebyl jsem schopen to ohlídat. No a tahle ta škrabka, kterou jsem si oblíbil, ta 50, mi nabídla jednu krásnou možnost, že jsem si povolil ten přídržný profil a odsunul jsem si nůž o těch 4 až 5 mm mimo, takže nezabíral úplně u toho silikonu, ale zabíral až nad tím silikonem. A já jsem vlastně jel po tom skle a nemusel jsem mít obavy, že si rozdrapu ten silikon. Což byla příjemná vlastnost a napadlo mi to náhodou, asi ty, co s tím dělají a znají to, tak je to asi samozřejmost. Pro mě to byla novinka, příjemná, pomohla mi, zrychlilo mi to práci a moc jsem neponičil ten silikon. Takže seškrabáno máme, jenom pro zajímavost, tady ukážu ještě na kameru, to, co mi neodnes vítr, tak tohle jsem naškrabal. A kdybych to neškrabal škrabkou, tak bych to musel odbrousit bruskou. A minimálně 10-15 papírů bych s tím zalepil, protože to je furt relativně houževnatý materiál, který se má strašně velkou tendenci lepit do těch brusných papírů. Takže odložíme škrabky, který už teďka potřebovat nebudeme. A vrhneme se k tomu druhému kroku, k tomu slibovanému broušení. Tady máme něco, co už nám potvrdila i praxe, nejenom nějaká teorie a nějaké řeči. A je RTS 400 od Festu. To je prostě mašina, která na takovýhle operace, jako jsou renovace, broušení, je dokonalá. Možná ještě lepší v těch místech, kde máme nějaký hrany, by byl duplex, který už Festu bohužel nevyrábí. Takže se musíme smířit s tím, co máme. A tenhle ten formát papíru 80x133 je prostě úplně dokonalý. A pokryjete s tím relativně široké plochy a přitom se dostanete i do těch menších profilů. Mašina není těžká, nepřekáží a když to zkombinujete s odsáváním a s dobrým papírem, tak to opravdu funguje a vydrží. K té mašince ještě teda rovnou, tak jsem si připravil brusnou mřížku. Jde to samozřejmě papírem a jde to i mřížkou. Já jsem si na ty laky, i když už tady už toho laku moc nezbylo, barev, oblíbil ty mřížky, které jsou plně prodyšný, líp odvádějí ten materiál a odvádějí ho z celé plochy. Takže se vám tam nevznikají takový ty zapečený místa toho brusiva. Abych neničil tu desku, kterou jsem teda mimochodem před tím broušením vyměnil, protože to, co jsem používal do posud, tak ta není hodná toho, aby byla na videu vidět, tak jsem dal novou a i tak přesto dávám ochrannou mřížku. Má to dvě vlastnosti. Chráním ten tvrdší suchý zip na té brusné desce, tudíž ušetřím na tom, že ji tak brzy nezničím, ale hlavně tady vznikne spousta prostoru pro proudění vzduchu, jak tady v té horní části toho suchého zipu, tak tady v té spodní části. A když na to dám brusnou mřížku, tak ten broušený materiál jde úplně celým prostorem. A on si tu cestu prostě najde, on jde dokonce i těma otvorama zvnějšku. A když je dobrý vysavač a dobře saje, tak já prostě většinu materiálu odvedu, takže mi to nepráší do prostoru, což mi sice tady na zahradě nevadí, ale jsou místa, kde to vadí. Nedýchám to a hlavně šetřím i ten materiál brusnej, protože se mi to nenalepuje a nemusím ho tak často měnit. Takže já tady vyzkouším kousíček s tou bruskou, nebudu to dělat celý, je to jako s tím škrabáním, asi by vás to nebavilo tak dlouho, takže vysavač do automatiky, zapneme, dáme si zatáčku a jedeme.
materiál, který tady ještě z toho odpadává, se do toho chytá, ale na papíru by to bylo mnohem horší a to z toho odklepnu a můžu brousit dál. Jo. Tím vás teďka zatěžovat víc nebudu. Je to 180, myslím si, že lepší byla 150, ale já ji nemím. Tak jsem nechtěl pro nic do prodejny, tak jsem to zkusil 80, ale bude to 150. A na tyhle ty vnitřní místa, tam já prostě nechci šahat strojem, protože to bude mlátit a vybračka do toho skla. Tak použiju brustovou houbičku oceji a použiju podobný fígl, jako je u té škrabky. To znamená, že si odsadím ty 4,4 mm až 5 mm si odsadím papír od hrany a vemu to a tady ty věci si jíždím ručně. Takhle si to pěkně opřu. Vím, že nebudu brousit. To je to ještě kousek. Vím, že nebudu brousit do skla ani do silikonu, což je zbytečný a špatně. Tady to chtěl ještě nějaký ochranný materiál, ten tu teď nemám. A prostě vyčistím si to ručně, tyhle ty hrany. Nechci tam ten stroj tahat, nemyslím si, že to je tolik práce a vím, že ušetřím i to okno, i ten silikon, i to sklo. A to důležitý v té fazetě udělám i ručně. Jo, takže tady si to prostě potom dojedu. Tam, kde budu potřebovat, si šahnu třeba takhle na jedno. Potom v těch hrozích. A přečistím. Takže až se dostanu do finále, zbrousím to, stáhnu to, asi budu končit tou 180, budu končit, tak už si to potom napustím nějakým materiálem, který nebude silnovrstvej, bude to asi napouštěcí lazura, ale to není předmět tohohle videa, protože to není naše parketa, tomu úplně nerozumíme. Řídíme se nějakými svými zkušenostmi a pocity, to necháme už potom na vaší úvaze. Od nás bylo sdělení to, že škrabky perfektně sundávají silnovrství lazury a silné nátěry a dobrá bruska s dobrým odsáváním to perfektně začistí a připraví pod nátěr. Tak to je asi všechno a těšíme se s někdy do videa. Díky, mějte se.